Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube, doufám, že mě vidíte a slyšíte. Teďko tady za sebou mám oheň a to nemám proto, že bych si opékal buchty nebo něco podobného. Právě jdu vyrábět dřevěné uhlí. Je to můj první pokus, jak vyrobit dřevěné uhlí, ještě nikdy jsem to nedělal. A většina návodů na YouTube jsou o tom, že člověk vezme nějakou plechovku, tam nahází dřevo, pak to zapálí a pak to ze zhora udusí a celý to nějak udusí. A ono, to teplo, co v tom vzniklo, potom nějakým způsobem to dřevo změní na dřevěný uhlí. A já takovou velkou plechovku nebo takový velký sud nemám, a tak to udělám trošku jinak. Jednoduše jsem udělal oheň, udělal jsem takhle prostě kvalitní oheň, dolů jsem dal nějaký vošklivý dřevo a nahoru jsem dal kvalitní bukový špalky, ze kterých chci, teda špalíky spíš, ze kterých chci udělat to dřevěné uhlí. A pak tady mám připravený takovýhle korbu od kolečka a jednoduše počkám, až ten oheň se pořádně rozhoří a potom tam tu korbu přiklopím. A slibuju si teda od toho, že to dřevo, to obrovský teplo, který je v tomhle tom ještě rozhaveném dřevu, takže to tam bez přístupu vzduchu nějak ještě prostě bude hořet nebo nehořet, nebo se nějak destilovat, nějaká pyrolýza tam probíhá či co, a na konci by teda mělo být dřevěné uhlí. Tak jsem zvědav, jak to dopadne, a nebudem to prodlužovat, rovnou to zkusíme asi. Já to tam rovnou vyklopím. Takže teď jsem to tam vyklopil, ono to ještě hoří. A to je dobře. To je dobře, si to vidíte. A teďko zaházím ty místa, kde jsou ty plameny. Takže jsem to takhle zaházel hlínou, ono už to ani nečmoudí. A tedy doufám, že vevnitř probíhají nějaké reakce chemické a tepelné a to dřevo se mění na dřevěné uhlí. A zítra si to otevřeme a uvidíme, co jsme vyrobili. Tak, máme tady druhý den, dneska je pěkná zima a podíváme se, co nám tedy vzniklo. Tady máme zasypané kolečko a já to tedy odhrábnu. Včera jsem to pečlivě utěsnil a tak. A tohle nám tady vzniklo a očekávám, že to bude směs dřevěného popela, potom tam bude dřevěné uhlí a potom, jak už vidíme, tam budou i zbytky nespáleného dřeva. Takže já si to teďko trochu uklidím a toho popela se zbavím tak, že tyhle ty uhlíky odhrábnu. Ty uhlíky odhrábnu hráběma a to, co je popel, to mi tam zůstane, protože je to jemný, a to já tam nechám a zareju to a ono to trošku zúrodní tuhle tu půdu. No. Takže si vemu ty uhlíky, takhle je odhrábnu a potom je takhle rozmlátím. Jo, tady se můžem podívat. A ty, to, co se tak úplně nespálilo, to použiju na další cyklus. Jo, a tenhle ten dřevěný popel použiju na vylepšení půdy. Normálně ho nadrtím ho a zapravím ho do půdy. Pokud by vás zajímalo, kolik se tam toho dává, tak se tam toho může dávat až 10% nebo třeba 5 kg na metr čtvereční. A 5 kg dřevěného uhlí, to je asi tak 20-25 litrů. Dřevěné uhlí vylepšuje strukturu půdy. Jednak tím, že v sobě má různé jakoby dutinky nebo mikrodutinky, takže má velkou schopnost nasávat jakoby vlhkost a dokáže to díky tomu, že je to porovité, tak to dokáže nasávat ještě živiny z ostatního, takže je dobrý to dávat třeba do kompostu a ono to nasákne ty živiny z toho kompostu
to působí dlouhodobě. Jo, další vlastnost je teda, že to působí dlouhodobě, že když něco pohnojíte kompostem, tak ono to, ten kompost se rychle vyčerpá, ty živiny se rychle rozložej, a když to tady v tom to vydrží, uvádí se, že dokonce nějaký stovky let tam tyhle ty živiny vydržej. Takže budu zlepšovat, tady si půjdu dřevěným uhlím. A ještě se podíváme, kolik jsem toho vlastně vyrobil. Takže kolečko bylo plně naložené. Odhaduji, že na něm bylo tak 70 litrů dřeva. A z toho mi vznikl takovýhle 10 litrový kyblíček dřevěného uhlí. A potom mi tam zbylo asi takový 25 litrový kyblík nespáleného dřeva. Takže když to tak vemu, 10 litrů ku 70, odhaduji, že jsem vyrobil takových 10 až 15% dřevěného uhlí. Tak to není zas tak špatná účinnost, ale ty špičkové přístroje nebo ty lepší přístroje v pohodě dosahují 20 nebo i 50% výtěžnost. A příště pravděpodobně postavím nějaký lepší zařízení, abych měl ten proces efektivnější a abych toho dřevěného uhlí udělal víc. Tak, to je dneska ode mě všechno. Udělalo se krásně, vy se mějte taky krásně a ahoj!